instalace, ale když se tam vymaluje, chci to vidět, mohla by. Tak, to je ono. Oh. No páni, to se mi snad jenom zdá. Nemá to ale kuchyň. Tak aspoň nebude nádobí, že jo? Můj bože, koukněte se. Já vím, kvisí bobky, pardon. Ne, to okno. Oh, neřekla jste mi, že je tady okno. Oh, tohle je přímo senzační místo na díl. Tak dobře, Dabí. Kolik to za to chcete měsíčně? 75. To je jako vážně. Tak 60. Domluveno. A všem hotovosti. A co to takhle 30 dykově na účet? V tom případě 75.